happy end úspěšné sezóny Martina Šonky. 12 měsíců poté, co Martin Šonka ztratil titul mistra světa posledním letem sezóny, musel v Texasu v neděli 18. listopadu v úplně posledním letu závodu porazit Australana Matta Halla. Já jsem si samozřejmě uvědomoval, že tohle je jako životní let a teď prostě buď a nebo. Matt Hall navíc zalétl ve Final Four fenomenální čas. Number 95 Hall, 53.100 seconds, no penalties that currently holds you in first place. A já jsem si řekl prostě jo, tak super čas, tak pojďme zkusit prostě letět rychleji. Ještě předtím se ale musel Martin vypořádat v round of 14 s Nikolasem Ivanovem. Kdyby se mě někdo asi zeptal před závodem, kterýho oponenta bych si jako vybral, tak bych si ho asi vybral. Ale on je neskutečně zkušený. Tady mu to nesedělo a tady lítal jakoby relativně pomalejší časy. A on je zkušený a umí překvapit a umí zaletět super čas. A přesně to udělal tady zase. Number 27 Ivana, 54.403 seconds, includes a 1 second penalty for exceeding your start speed. Podařilo se. Za úplněného počasí než v předchozích dnech, v o 15 stupňů nižší teplotě a o 180 stupňů otočeném větru čekal na Martina Šonku v round of 8 největší favorit Michael Goulien. Já z toho byl nadšený, protože prostě, aby Mikey měl na nás pět bodů náskok a jediný, jak jsme jako mohli vyhrát a nenechávat to úplně na ten poslední led do toho Final Four, kde on by musel být nejlíp třetí, tak to už je moc riskantní, tak nejlepší prostě bylo utkat se s ním v té osmičce a když ho porazíme, zasloužíme si být mistři světa nebo pokračovat v tom boji o mistrovství světa. Když ho neporazíme dobře, tak to bude on, který půjde do finále a my jsme out. Number 99 Goulien, 58.531 seconds. That includes 4 seconds in penalty for incorrect level flying at gate 7 and flying too low on gate number 11. Out byl ale Michael Goulien. Nejdůležitější let sezóny nezvládl a po penalizacích skončil až 8. Ale zpět k nejdůležitějšímu letu dosavadní kariéry Martina Šonky. Number 8 Šonka, you're cleared into the track. Smoke on. First thing to watch, the smoke is there, no penalty, entry speed. Like Matt Hall, does not want to gamble going over 180. Já jsem do té doby vlastně ty dva poslední lety, nebo ty předchozí lety, tak jsem letěl na takový té konzervativnější straně trošku a věděl jsem, že tam jako ještě mám kde zrychlovat a věděl jsem, co dělat. Věděl jsem, že to je trošku riskantnější trajektorie, ale zkusil jsem ji a vyšlo to. It's a big green light, here comes the all-important chicane to turns 7 to 8, beautifully done, can he keep it concise around there, it looks like he's just leapt ahead of Matt Hall there, that is very good flying from Martin Šonka. He's over 3 tenths, Paul, the right side of the clock, second VTM, and it's still clean, it's still out of the textbook, Šonka has the advantage, remember, if he beats Hall, he's the world champion, and surely Martin Šonka a jeho tým se ve své 6. sezóně v Red Bull Air Race dočkal. A tak jsme mistři, no a co? Good job. Thank you, Lance. Thank you. Now the national anthem of the Czech Republic. Welcome our 2018 Red Bull Air Race World Champion.
Medals and trophies are being presented by Mr. Fritz Brink, president of Honor FAI. Druhý skončil Matt Hall a třetí Michael Gullien. Petr Kopstein po smolné sezóně obsadil celkové 13. místo. Já všem, kdo fandili a vůbec kdo sledují tenhle ten sport, tak strašně děkuju za celou sezonu. Děkuju i za Petra, když mám teďka tu příležitost za něj. To jsme tady dva český týmy, takže díky za to, že nám fandíte, že jste s náma byli. Snad jsme vám udělali radost s tímhletím výsledkem a uvidíme se 2019. Takže ještě jednou obrovský dík. Champion of the world!